Ale jak to skazuje? No, ty dobre już. Ty kule są šlehačkové. Tyhle kule. Jste druhý opravdu šití jako jeden. Jak to mám udělat tu čtvrtku? No jim, já bych to teď odpreparoval jako vedle. No jasně, udělejte tomu pitvu. A pak můžu udělat tím nožem? No. Chtěl by to doktorat. Vojenský koničí. Spadnul ti pestík. Spadnul ti pestík. Pane, tak vidíte, jak je to hezký. A teď to prostě roztrháme, každý si vyměnil jako hrou. Já myslím. Tak to vyjde na 6. Počkej, tak já vyhrál na stranu tu čokoládu, tak a teď to můžeš říct na půl. To je akce tady. Krásný dort, pojď do toho. Máš na to. To jsou šláčkový koule. Ty jsi měl pozvat nějakého doktora, ten by to rozřezal. Je v plusu v té pekárně tam. Hele, a já bych to možná teď nandal. A případně, že to bude velké, jak jste ještě můžu rozporcovat na tom. Hele, hele, jak to spadne. Já mám pocit, nandáš. Hele, koukej. Nebuď to spadne. Hele, já dobře. No ten talíš mi můžeš držet. To zvládneš i bez toho. To chtěl nějakého urologa na ty koule. Suň. A teď bych to ještě nějak jako rozčtvrtil a že jako jedna porce je to fakt brutální. To je jedno, to, to nejde, hele. Tak to nech kolovat. No já bych to jako všichni si vezli kousek. Ty cukrátky jsou to ještě rozprili na čtyři a pak to řezal jako z toho. To jsem dal nějaký tričky. Hele, opadla ti koule tamhle. Hele, tak to ještě tak napadalo. Tak to se škudá, které ti upadly koule. A pak si asi půl koule. Takhle už to fakt neuděláš, no. No, takhle ona to myslím myslela, protože tam je furt to stejný, no. Jako je krásný, ale rád se to nedá. Tak dobře, že jsi to takhle předem, ty. Já jsem, že to jel. Teda jeho. Krájíci to jde. Mechanicky musel. No, vydá, ty dokonej. Teď nějakou tu kouličku tam prknou. Super. Tady ještě nějaký, ještě nějaký vem, ty jo. Seber ty kule. Takže nám tady inženýrovi. Dík. Tady jedna z porcí. Koukám, tady je to v okoule teda. Teda. Možná chtěl něco, čím by se to dalo nabírat. V klidu, dám ti. Dodáme do týdne, jo? Takže to není na počkání, jo? Ne, ještě, že ne. Dobrý hrdík, no. Kde si vezme takovou neuhlednou porci? Ale já jsem teda rozkrojit. Kdybych stejně postupoval. Rovno. Vypadá to fakt dobře, no. Ale rád to jíst. Já mám jako dobrý, no. Jo. No, ale počkejte ještě 5 minut, jo? Co fakt jako ocením, že jste se podívali, jak ten nord vypadá, ale na talíři každý budete mít trošku něco těžko identifikovatelného. Zapečený kyanit a... Směj se! Já se ti to směj, když máš plný talíř. Já to počítat nebudu. Ještě s tím dortem nevyčistím brýle. Ale... to tím bys mě pak pomohl. Tak zmrzli na to. Kolik, že jo? Mrtvej úfon, ty. Má to dekrenát, ty jo. Bůh ví, co mi to přistalo před garáží, ty. A Audi to nebyla. Ne, to není koňské hovno. To jsou manokový koule. Šlehačku. Šlehačku, víte, úplně. Šlehačka, že jo. No ještě jsem to nikdy net, ale párkrát jsem to šlápnul. Jinak dobrou. Prosím, užij si svůj porci exkrementu. A teď ukryj něco menšího, přidávám ještě v lednici. Já jsem měl od oběda a bylo to brutálně velký, takže... Ty si uspůsob svoji porci. Čili si to můžeš zkazit, jak chceš, budeš tu jít stejně ty. Tak to už to nekrájené, to sněz celý. No nebo, jo, já mám nezakončit. Ty myslím, že tady talíř. Pane ti koule. Kůž. Takže už... Ten je jezdčí kůz, ne? Takže bezdětnej už. Jsou klidně ve mojku. Ten je jezdčí kůz, jak se nakrájel. Mě nemusíš, jo, máte všichni, tak já už mám lednici, mě nemusíš krát. Zrovna při téhle písničce. Tak do nálady, ne? S ním tak jo, už se to můžem. Tak kluci na zdraví, no. Tak